jsem velice ráda, že zas jednou stojíme tady my tři spolu se Statisem a s Mirkem. Takže, co se za tu dobu, co jsme se neviděli, stalo? Co všechno je u tebe nového, Statisy? No, nového. Pár let nám uteklo. Já bych chtěl uvést na pravou míru špatnou a lživou informaci, která se vám tady dostala před 2 lety, že snad Statis odmítl vystoupit. Nikdy. Nikdy. Nikdy bych neodmítl vystoupit své velké, krásné rodině. Nikdy bych neodmítl přijet mezi tak statečné lidi, jako je Marta. A o Mirečkovi už vůbec nemluvím. Statisi, moc děkujeme za tvé vyznání. A Mirku, jestli pak víš, jak se jmenuje největší stavba, která byla postavena za vlády Petra Nečase? No, možná v některém lese mraveniště. Jinak velký bordel. Je to nestydatost, je to ostuda. Ale právě teď v tomto týdnu jsem si v parlamentu uvědomil, že po převratu v roce 89 tady slušný člověk nevládl. Je to parta zlodějů, gangsterů a darebáků. Pokud mě Marta Semelová, která si vede v parlamentu velice zdatně, je posilou, pokud mě vtáhla na pódium, tak jsem trochu zaskočen, protože jsem si myslel, že takhle na pódiu už nikdy nebudu. Tak mám dojem, že mě zlobilo právě to, že jde o slavnost Halo novin, na které koncertuje Statis Prusalis a jeho přátelé. Aničko, ahoj. Já mám dojem, že jsem s tím otázky vykličkoval, tak Martě vrátím klidně mikrofon, ona vám to ještě dořekne. No, já to zopakuju, protože mezi tím už všichni zapomněli, na co jsem se ptala. Já jsem se ptala, jak se jmenuje největší stavba postavená za vlády Petra Nečase. Bouda na lidi. Nicméně, co byste popřáli dnešnímu dni slavnosti Halo novin, případně všem lidem, kteří chtějí něco změnit, kteří chtějí, aby tady to, co se dnes dělo, brzy skončilo. Člověk, pokud má být dobře vyprofilovanou osobností, musí mít rozum, taky ale patřičný náboj emocí a vůli. Prostě, aby zaujal aktivní postoj k světu, zejména když je hodně problémů, které je nezbytně nutné řešit. A já to řeknu ještě natvrdo. Ten aktivní postoj by měl vyústit v odstranění vlády, znovu opakuji, neuvěřitelných darebáků. K tomu vám přeji pevné zdraví, spokojenost v osobním životě, hodně optimismu a elánu do dalších let, nádherný zážitek z koncertu Statise Prusalise a jeho přátel. Počasí vám přát nebudu, to už je tady, takže hezký den, nashledanou. Já ještě jednou děkuju Mirku Grebeníčkovi, no a co si o tom všem myslí Statis Prusalis, to nejlépe vyjádří hudbou a svými písněmi. Slovo má Statis Prusalis a jeho přátelé. Já si to vezmu.